Jistě už jste slyšeli o bitvě u Lipan, ve které se střetli husité s katolickým vojskem a která předznamenala konec husitských válek v Čechách. Jmenovala se podle vesnice Lipany u Kouřimi. A přesně tam nejsme. Existují ještě jedny Lipany, které jsou podobně velké a jediný rozdíl je v tom, že patří pod Prahu a tudíž sem jezdí jedna linka městské hromadné dopravy. A když říkám velké, myslím spíš malé. Z návsi, na které nalezneme i autobusovou zastávku Lipany, vedou celkem 4 ulice. Jedna míří do Kuří a Praha na ní končí po 130 metrech. Zástavba na druhé směrem Říčany je dlouhá asi 300 metrů a stejně na tom i třetí ulice. Na této si můžeme všimnout dvou nástupišť. Jedno z nich je postavené velice pečlivě se zálivem a střížkou a pokud zrovna není víkend, lze se odtud dostat do kolovrat. Samotné slušné nástupiště nestačilo a tak se za ním rozkládá nevýrazný park s několika pěšinkami a lavičkami. Dokonce přesahuje na opačnou stranu silnice, jako by zde bylo připraveno místo pro nějakou hospodu nebo kulturní dům. Druhé nástupiště je naopak jednoduché a chová se skoro jako výstupní zastávka. A přesto na něm nastoupíme do autobusu, který nás odveze na vlak na nádraží u Hříněves. To není všechno. Poslední čtvrtou ulici můžeme jít kousíček pěšky a dostat se ke dvěma obytným blokům. Ty představují většinu lipanských domů. Těch je tady dohromady necelých 100. Donedávna zde nebyl vůbec žádný pohostinský podnik a vedle toho tady najdeme už jen kostel. Jak jsem ovšem říkal na začátku, jezdí sem jedna linka, totiž 265 z nádraží u Hříněves. Výstupní, manipulační i nástupní zastávku má zřízenou ve vyústění této nejobjemnější ulice. Nástupiště je vyklenuté jen lehce, asi do té míry, aby autobus stojící v zastávce stále dostatečně překážel běžnému provozu. Protože to i manipulační zastávka stojí zde velice často. Běžného člověka potěší i originální dřevěná střížka s knihovnou i lavička mimo střížku. Za areálem nástupiště je i malé parkoviště, ze kterého by se dalo možná trochu ubrat a zvětšit prostor pro čekání cestujících. Jediná místní linka 265, tedy staví v této jedné zastávce Lipany a poté pokračuje zpět dolů čtvrtou ulicí na Uhříněves. Jistě vystává otázka, k čemu slouží ta dvě nástupiště zmíněná dříve. To už jsem ale naznačoval. Některé spoje 265 v pracovní dny zajíždí až do kolovrat a k zastavení využijí tyto zastávky. V důsledku toho pak nastává situace, že jednou autobus směr u Hříněves odjíždí odtuď a jindy odtamtuď. Moje zajímavější otázka proto zní, proč je to tak hloupé? Na to se musíme podívat do historie. Po připojení Lipan k Praze sem byla v roce 1981 přivedena právě linka 265 a měla zde konečnou. Jako výstupní a manipulační zastávka se používala ta dnešní a pro nástup patrně sloužilo opuštěné nástupiště o kousek dále. Situace vydržela v podobném stavu až do července 2006, kdy sem linka jezdit zcela přestala a nahradila i 267. Ta přijížděla z opačné strany a právě pro ní tady byla zřízena ta dvě zvláštní nástupiště. Aby to nebylo jednoduché, o dva roky později se vše vrátilo do původního stavu, to znamená dnešní provoz dolní ulicí a některé spoje do kolovrat. Starší nástupiště bylo zabráno parkovacími místy, neznalý člověk proto musí běhat po celé návsi a rozmístění žádný smysl nedává. Po celou dobu se zde v autobusovém provozu využívala už jen poslední část komunikace. Zcela unikátní malinká ulička v trávě, po které se autobus obrací. Je dost úzká, prudká a na silnici ani úplně přirozeně nenavazuje, takže tvoří rozhodně zajímavou atrakci pro řidiče i cestující. Když to shrneme, skoro nejmenší pražská vesnice s pár domy, jednou zastávkou a jednou návsí, která je z velké míry tvořena různými části té zastávky. Na Prahu dost unikát a důvodu se sem podívat najdeme desítky. 96%. Příští zastávka Benice.